stromy, neboť peníze stále nemáme, ale kanalizace máme i bez bosu. Letos se stalo neskutečné ze skutečného. Z olympijských her v Soči přímo ze zahájení k nám zavítal světoznámý balet Robky s profesionálními tanečnicemi a vysloženými baletními mistry. Zatančí nám Labudí jezero od Petra Iliče Čajkovského choreografii Janíny i Jiríny z Málenkoj školky. Generální zkoušku obsahovali na rybníčku v Maňkovci. Přeji nám krásný umělecký zážitek. Lebedíne je ozero, může začít. Thank you.
Děkuji.